Ledru hejdíl s Vendou. Ahoj! A třeba tady vaří challenge. Challenge? Ne, challenge, no vaření. Ne, přece. Je tady Luna rozpala toto na pejčí. A tady, co? Vypadá to dost chutně. Čuchni k tomu. Sežerem to? Jo, nebo z toho uděláme. Sežerem to? Takhle. Počkej, ono se to musí vychladit. Ne, ale píchni do toho párátkem. Já vím, no. A jestli to bude ještě... Musíme dát ještě. Sežerem to? No. Jo, dobrý. Jo, je to to. Ty vole, to jsi krásný. To je úplně úžasný. Jo, já to směl hned, jo. Než... Halo? Sorry, to je kámoška. Já to zvojím. Takže doufám, že se vám bábovka líbila a čau.